inspiration, and I ain't living in the past no more. So feast your eyes on the big blue sky and wave bye-bye from the long. No a teď jak se dostaneme na ten momčili? Hele. Nemůžete někdo objednat motorku? Čum, tady je auto. Kde? Jde, jo, počkej. Jde, počkej na mě. Na mno. Počkej, tady jsou turisti a jenom pobude. Dáme si rebel rádio. Ona koukej na druhý břeh. Koukám. To jsou humlesáci, ne? Utíkej. Ale a když se sem nevejde, jeď. Vejde, bude dozadu. Jo, jsou tam místa, jo. Jo, jo. Šup, pojď. A jde tam. On se tam teleportoval. Hovno, teď tam hraje tata. Kraďa, za mnou slyšíme tvůj playlist. Ne. Fakt, tyhle cesta... Víro, tak ti tam hraje Highwayman? Ano. Cesta začaly pojít. To je výborné. To je příhodné. Nespaním mu, jo. Pohodě. Já mám skills. No právě. Já jsem celebrit a to je v pořádku. Víro, podívej se na mě, ve first person. Ano. Děkuji, o, do piči, malem jsme umřeli. My no, umřem! Ne! V pohodě, má to pod kontrolou. Já jsem celebrita. Auto! Ale ne, tohle my máme, je... My máme lepší. Je mnohem lepší. Motorka! Není. Ardyš je zrádce. Ale kratěs, my dva si to užijeme. Ano, vel. Míro, mě se chce na záchod, zastav mě. To by se chce čurat? Ano. Proč jsi nedošel před tím? Já nevím. Ale... Tak počkej. Zastavit vozidlo policie. Tak počkej, já ti zastavím tady, tak počkej. Tak. Šup, běž se vyčukat. Ať mě to posvítím. Vyčurat, krete. Mně už se nechce. Krypla. Tak ale já už nezastavuju, je ti to jasné. A co už si bude chtít za chviličku? Tak tě zabiju. Počkej, proč? Jedu na ten momčil, já? Jo, ale jedeme tímhle autem a ty jsi zrádce. My tady máme Highwaymana. Už ne. Míro, jeď těžko rychle. Ti mentále. Pardon. Kretě neblbej, jsi slepej. Jas. Jo, dobře. Počkej, ty idiote. Já myslel, že na to chceš sednout. Mám se podkopat, vole, do toho tunelu, nebo co? Tak, ježíš, tak pojď dál. A já tě vyzved. Smrdíš, můj motor. Allah, fuck, fuck. Jaká? Kurvi. Že ten tunel nekončí. Nekonečný tunel? Počkejte na mě, že pro tebe vyjedu. No, to asi těžko. Já to mám pod kontrolou. No právě. Zacouvej to. Už jedu. Jo, nechci nic říkat, ale tohle jsem karavan je high-tech jak svině. On má LCD display místo palubní desky. Ora, kam jedeš, já už jsem dole. Tak couvej. Co děláš? Jsem dole. Kurva, no teď jsem kvůli tobě ztratil svůj. Co se děje? Já jsem ztratil setrvačnost kvůli Ardivu. Musíš couvat. Už je to v pořádku. Musíš couvat. Já už to mám pod kontrolou. Kurva, jsem tady. Již tak pojď. Já jsem dole. No tak pojď. Tak to vyšlápni. Ale mě chceme namalčili. No teď. Ty vole, kam asi jedu?
Jestli v tomhle vyjedem nahoru na momčili, a tak se nevětší straně. A vyjedu, že jo, to mám pokontrolovat. Počkej. Já jen udělám jednu úpravu. Proč je tady ta teď? Kretej pošáný, vole. Dělej! To jsi pomrdal život, čurák. Ne. Ardive. Seru na tebe, vole. A že uklidněme se. Ale z tebe. Věčná sláva bude jenom naše. Jež, vrať se pro něj. Slávu, já už pro tebe jedu. Ty pičo. Ne, Ardive. Ardive, uklidni se. Ty, počkej. Stůj. Nestojí to za to. Nestojí to za to. Pomoc! My jedeme bez. Zahrajeme si ne, nahoněnou. Tak už jsem zde. Já jsem moc funkční stůj. No právě. Tam měl schválně ty dálky, abych něco viděl. Ale proč ty policajti na nás jedou ze zhora? Já ne. Ujíždě. To mám to pod kontrolou. Myslím, že se vyhneš? Jo, v pohodě. Oni jsou debilní. Bye bye. Děkuji, trolo. To vyjedem. Vytlačte mě, policajti. To je offroad to. Ty vole, můžu, tu vole, ty vole, rozstřílej ho. Já je zničím. Ne, budeme mít vrtulník, kde bylo. Jedu za světlo. Není ani světlo. Hele, tady. Pojď, výborně. Vole, tam. Zavolejte někdo Lestrovi. Černý. Já mu zavolám. Zatím volám tebe. Ardive, proč jsi vystoupil? Já ti pomůžu v autě, že jo, policej, jménem rozjedu, počkej. Pojď, zavolej tomu Lestrovi. Já nemám peníze. Kráťa. My tady couvej. Couvej. Já nechci učit. Mám to pod kontrolou. Zavolej tomu kriplovi. Já to nemám odemčený, to je až o 40. Jak? Až o 40, když já to mám. Tak já tomu kriplovi zavolám. Už nežiju. Dělej ty kriple, vem mi to. Srovnej to auto. Dostal jsem 2 litry. Do píč. Co on těžký, Míro, vystup si. Pláč, už jsou tady policaj. Dopředu, ty maň. A ono to nejede. Šup, tlač. Výborně. Yes. Ještě. Helikopter. drž to. Dopředu. Já dostal 2 litry. Tak ještě jednou, počkej. A dopředu, veď. On jede. Blbej kopec. Ještě trošku, Ardive. Tlač, my tady umřem. Já tady umřem. Umřeme. Ardive umřel. Já umřel. Počkej, pošlem na ně. Ne, jak to, že jsi umřel? Jedu pro vás. Vy jste za tím kopce. Aha, ono to jde tudy. Kudy? Tudy. To si dělej prd. Zasranej Leošek v tom karavanu. Počkej na mě. Sedat. To stihnej za jízdy. Ardive. Tak louště. Ardive! No! Ne! Ne! Ardive, já najednou bych chtěl... Kam jedet? Míro, my jsme... To nevyjedu. Bra, dej mi to, já to budu mít teď pod kontrolou. Ale já jsem se propadl do textury.
Oni mě zastřelili. To bude mít pod kontrolou. Oni zastřelili celebrity. Au. Tak nechte se zabít, ať po nás nejdou. Po mě nejdou, ale mám na škara. Zkuste tady. Aby rozmyštěl. Au. Pomož mi. Pojď. Já si půjčím to auto a pobudím. A oni po tobě půjdou, že? Nejdou. Dobrá, to jde do hajzlu. No jasně, výborně ty vole. Rozstřílej ty... Ty vole, já jsem tady zapad, tak mi uhněte. Zapad ještě víc. Výborný. Výborný. Fakt super, děkuju. Děkuju, policejní jednotky. Nech se zabít, nech se zabít. Já to udělám za ně. Ne, my jsme píchli. Ne, ne. To se zabiju. Kraťas, nech to auto, to je moje. Kraťas. Kraťas, dej mi to auto, to je kámo, moje. To je moje auto, já jsem se ho sem spawnul. Ne, to je moje auto. Natáčíš furt, nebo se jo? Se posral, výborně. To je moje auto. Ale karavan píchnul. Já mám řešení. Já... Vyměníme pneumatiku. Já ten karavan vytáhnu. A já? Takhle. Tak počkej. A on je strašně těžký. Jdu říct. Vytáhneš. Mora se jde. Ne, já to mám pod kontrolou. Ne, já to teď budu. Tak počkej, ale já jdu dozadu, já si potřebuju lehnout, já jsem hrozně unavený. Dělej. To je fakt. Ježíš, proč zase pro nás jsou fízlové? To je fakt posah a pošání. Protože jste hnusný. Asi jo. Mě hoří kolo. No, to nevyjedem, chápeš? A už si nenasírejte. Já jsem nic neudělal, jsem jenom míru přejel, vole. No, tak to bude ono. Ona je fakt nasraný, že? Tak si mě vemte, no, zabijte mě, šup. No, teď mám dvě, vole. Zapně. Děkuju. Tak Ardy musíš asi umřít. Ne, Ardy se nezdá, no. On byl celá jeden. No, tam tudy ne. Jo, tudy taky. No to nevědu ani já, ty blbečku. To jede. Jo, tady nejznačená cesta. Mora. We can do it. We can do it. My to zvládnem. To ne, to. Jo, kámo, to půjde úplně. To půjde. Viděl jsi ty kopce tam nahoře? Veď pro míru, že Raťas? Já už jedu. Yes, to půjde. Míro, my jsme zdolali kopec. Výborně. Spíchl pneumatikou, kámo. Veď já se nevzdám. Veď já to má pod kontrolou. Protože to je to lehčí. Bez té pneumatik. Samozřejmě. Tam není cesta, by the way. Je, tady. Tady dole. Musím pořádně rozjet. Myslím, že teď bude problém. Jo. Žádný problém. Ty vole. Neexistuje problém, který nemůže být vyřešen. Ale to neje. Že putáhli, ale nevytáhl. Musíme to auto nechat zemít. Počkej, brzdi. Ty čuráku. Nepřejeď mi hlavu. Ale to... Počkej, já tě... Je? Ne, moje čtyřkolka. Kraťas, ty seš čurák. A nejezdi, brzdi, dej ručku. Ručku. To bude mi 4 dny, vole. Já umřu. Vidíš ten kopec před náma, kraťa? Jakej? Mě utíká čtyřkolka, počkejte na mě. Mě to klouše i z ručku. Já musím seběhnout celý ten kopec. Jeď. Váš prdel.
Sůra jedeme. Na čtyři kolka, vole, do prdele. Jak těsně na, těsně před tím vrcholem třeba spadnu. Vybouchneš z ničeho. Ono to klouže, ono to klouže. Ne. Ne, nejezdi, ručku, ručku. Ono to klouže. Ne, já spadnu. Asi se budu muset zdát našeho karavanu. To ne, tady není žádný kopík. No, dobrý. Da far, kámo, ten můj si trstá na tu písničku, co hraje v tom autě. Kámo, mám přitáhnout tu helikopteru s magnetem? Dělej, pojď. Ne, karavane. Musíme se ho vzdát. Ne, já padám, já padám. Vyskoč, pejď. Ne, ne. Já jsem tam zůstal. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me.